Konektor, bacha. Terko se nemám mluvovat. Nemluví nikoho jsem. Hej. Lol. Ne? Banánku, oni tě Musíme jít rychleji. Proč to dělají? Hoši. Hej, já bych dneska nejraději fakt někoho rozbila, co se všichni dělají. Vy se, dneska se všichni chovají totální dementi jako. Je pátek. Hej, o co jde? Já to není tím, že je pátek, já nevím, proč se všichni chovají jak totální magoři. A úplně, Nemají školu. Ale ty taky chápeš to? Ale i tak jo. Počkej, co jsi řekla? Já jsem tě teď nerozuměl. Marty může psát. Gratuluju. No trošku napito, takže... Já nevím, o co jde. Už mám trošičku napito, takže už fakt neposlouchám. Ještě tvoje druhý slovo. Jungle, minus 50. Wow. Jdi za chvíli, moc. Nice, já jsem mořel. No to seru! Fakt nic rozdělá teď, kurva. Mě zajímalo, co se rozbilo. Aha, sluchátka. Banan sama nemluví. Ano. Rozbila sluchátka asi.